ten Kerim údajně fauloval, údajně prostě fauloval jako zápas tak jako prasácky, prej mu dal hlavičku, jako pak si stěžoval sám ten Jotko a do toho ten kop na ty koule. A on si stěžoval po tom zápase, že ten kop na koule jako mířený nebyl. Teď se tam prali, že jeden záběr ukazoval, že jako asi jo, že jako asi ne. Pak další záběr ukazoval, že byl trefený jenom suspík. Já sám vím, že jednou jsem dostal v zápase do suspíku a nebylo to mířený jako na koule, ale prostě se ten úder, ten kop svezl přímo po tom suspíku. A když tě praští někdo do toho suspíku, tak s tím suspíkem to taky pohne. Takže zároveň tě ty koule taky jako chytí. Každopádně úder to měl rozhodčí nárok to stavit, že jo? Takže prostě koule si za mě myslím, že to byly. Za mě si taky myslím, že ten Jotko jako vyhrál, že byl lepší.